Čus, z Šmrejka a dneska lidi tady máme jedno takový speciálnější videjko, ve kterém bych vám chtěl říct jednu takovou speciální věc, kterou jsme nedávno s Makinou zažili. Totiž přednedávnem, už jsou to asi dobrý takový dva týdny, jsme s Makinou byli pozvaný na jeden event. A to konkrétně na představení tohodle novýho mobilu Honor 50. Tak či tak, ohledně tohohle mobilu budu mluvit až tak za nějakou chvilku. Protože ještě předtím vám právě chci říct, právě co se právě dělo před těma dvouma týdnama. Ještě ale než se do toho příběhu pustíme, tak bych vám chtěl říct, že tenhle mobil lidi půjde momentálně 15.11. do prodeje. Pokud vás ten mobil zaujme, protože vám o něm budu fakt hodně říkat hodně dobrých věcí, které se mi fakt na něm líbí, tak si tak můžete kouknout do popisku videa, máte tam nějaký odkaz. A můžete si ho když tak koupit. Momentálně teďko jedou předobjednávky, takže si když tak na něj mrkněte, protože v základu je tam sleva minimálně dobrá tisícovka, myslím, že. Takže jednoduše bych řekl, jako to se hodí. A ještě když jsme u toho, ještě bych vám rád řekl, že v základu v tomto mobilu je zároveň i obal, takže jo, jenom pro info, kdybyste si k tomu chtěli kupovat rovnou i obal, tak nemusíte, protože prostě ho dostanete, můžete ho nasadit a máte rovnou na tom. Jak už jsem říkal, právě s Makinou jsme byli před dvěma týdnama pozvaný na event, co se týče právě představení tohohle nového mobilu Honor 50. Akce byla fakt jako luxusní, bylo to fakt parádní, protože celá tahleta akce se odehrávala na lodi. A jako nechci říkat, já nikdy v životě jsem jako asi fakt jako Praze na lodi nejel. Takže to pro nás s Makinou opravdu byl jako fakt jako zážitek. No ale lidi, jako jedna fakt taková funny věc na začátek. To bychom to nebyli my dva s Makinou, aby se ještě před tou akcí něco prostě zase nevyvedlo a aby jsme tam dělali nějaký blbosti. Ještě předtím, než se s Makinou jeli na tu akci, mi Maky říká: no jo, a já nevím, jaký si mám vzít šaty. No jak si prostě vem jedny z těch šatů, který tam máš, ne? No prostě a jednoduše celý se to točilo kolem toho, že Makina prostě chtěla koupit si nový šaty. A tak jsme na tu akci museli vyrazit o 2 hodiny minimálně dřív, abychom ještě předtím koupili Makině nový šaty. Prohrávali jsme jako docela dost obchodů a nakonec Makina si vybrala nějaký šaty, které jsou dělané jakože, no prostě klasika, košile, dlouhá a takhle, no. Nicméně v tom je to asi nejvíc funny, že Makina místo toho, aby jsme prostě šli jako rovnou na akci, tak ještě předtím jdeme vybírat nový šaty. No, prostě jen taková jako na začátek krásná vsuvka. Nicméně, co se té akce týče, tak musím říct, že to fakt bylo parádní. Celá akce vlastně probíhala v tom, že my jsme jeli právě lodí po Vltavě, vlastně v centru Prahy, a přitom se tam právě představoval ten nový mobil. Na akci se nepředstavil jenom Honor 50, ale zároveň Honor 50 Lite, ale o tomhleto mobilu nebudu dneska mluvit. Ten si totiž necháme někdy na příště. Nicméně po tom představení toho mobilu musím říct, že jsme z toho mobilu byli jak já i Maky dost nadšený a já jsem očekával každý den, kdy mi vlastně ten mobil přijde. No a tady lidi konečně mám, můžu konečně dneska na něj udělat pořádnou recenzi, protože už dobrý třeba týden, no skoro vlastně už přes týden ho mám doma a musím říct, že jsem z něho fakt nadšený a je to můj teďko daily telefon a jiný nepoužívám. Jo a lidi dokonce, Maky mi tam dala krásnou fotku na úvodku, to prostě chceš. Jsme lidi, ale pojďme se vrhnout na ten telefon, protože já jsem fakt z něho úplně totálně nadšený. A hned vám rovnou řeknu pár důvodů proč. Nebudu tak ani nějak zmiňovat vlastně takový ty parametry, jako kolik má ten mobil váhu, nebo prostě jak je velký. Přesně takovýhle ty věci mě nějak ani extra už jako v tuhle tu dobu nějak nezajímají. Sice ano, mobil je lehčí než ten, co jsem měl doposavat, ale i dokonce tenčí. Ale jak říkám, tohle jsou parametry, které mě nějak extra jako nezajímají. Co mě ale hlavně na tom telefonu překvapilo, je jeho foťák. Kámo, on má 108 megapixelový foťák, všichni teda, co jsem tak viděl recenze, o něm mluví, že ten foťák stojí za prd. Ale já nevím, mně se teda fakt líbí. Doposavat jsem měl foťák, který snad měl 64 megapixelů a rozhodně musíte uznat, že tam musí být nějaký rozdíl, když máte foťák, který má 64 megapixelů a 108. Tak či tak, když tak vám tady sem hodím třeba nějaký moje ukázky, co jsem třeba fotil občas na tomto mobilu. Já nevím, mně prostě se ty fotky líbějí, mně to přijde dobrý a prostě neřeším. Přední kamera je taky dobrá, ta má 32 megapixelů, což v podstatě jsem měl u minulýho mobilu taky, což mi přijde, že na dnešní dobu je takový standard. Další ale věc, co se mi na tom mobilu strašně líbí a nikdy v životě jsem toho na mobilu neměl, je 120 Hz display. Kámo, to je prostě slast pro oči, tenhle ten display. Pro ty z vás, který vlastně nedokážou si představit, o co vlastně jde, abych to laicky řekl, jde v podstatě o to, že máte daleko rychlejší display pro vaše oči. Něco vlastně jako v tom stylu, když hrajete na počítači nějakou kompetitivní hru a chcete, aby ta vlastně ten obraz šel co nejrychlejc. Jednoduše, čím větší hercová frekvence, tak tím víc snímků za sekundu uvidí vaše oko. Já jen doufám, že jsem to fakt dobře vysvětlil.
protože takhle aspoň já to vnímám já. A věřte tomu, na mobilu, když jenom projíždíte třeba Instagram, nebo prostě jenom jste jenom má na mobilu, tak prostě koukáte na nějaký věci, je to hodně poznat. Takže fakt musím říct, že už byste nikdy nechtěl vrátit ke starému mobilu, už jenom kvůli téhletý funkci. Zároveň co se týče displeje, tak vlastně displej na tomhletom telefonu je zahnutý na stranách, což většinou bejvá. Ježišmarja, vám jsem tam ukázal ta makina. Což většinou bejvá fakt jako u těch prémiových značek jenom. Samozřejmě taky záleží na tom designu telefonu. Některé značky se spíš dávají do toho, aby ten telefon byl krásně hranatej. Ale musím říct, že mně se strašně líbí právě tohleto zahnutí na těch okrajích. To je prostě super. A hrozně se mi to líbí. Třetí věc, která se mi na tohoto mobilu úplně totálně mega líbí a nikdy bych to už asi taky nevyměnil, je ultra, ale opravdu ultra rychlý nabíjení. Tady ten mobil má kapacitu baterky 4300 mAh. A tak nějak ze zkušenosti vím, že můj starý mobil měl tak nějak jako stejnou kapacitu. Nicméně ale rozdíl mezi nabíjením mýho starého mobilu a tohodle mobilu je víc jak hodina. Můj starý mobil se nabíjel, aby úplně na full od začátku, dejme tomu dobrý 2,5 hodiny. No a tenhle mobil, kámo, za 3/4 hodiny ho máš nabitej. Je to díky tomu, že tenhle mobil podporuje až 66W nabíječku, což je úplně totálně šílený. Kámo, super rychlý nabíjení, fakt jako to je neskutečný. Já ho má píchnout do nabíječky, kterou samozřejmě jsem dostal právě od Honoru, právě součástí tohohle mobilu, což je taky dobrý, to už taky dneska se nemoc nedává. No a když ho píchneš do zásuvky, tak kámo, je úplně za 3/4 hodiny prostě nabitej, tepe. Šílený. Toto jsou tři hlavní věci, které se mi na tomto mobilu úplně totálně šíleně líbí. Samozřejmě jsou tam další věci, které má tenhle ten mobil jako disponuje. Jako třeba tenhle ten super rychlej skener otisku prstu. Čušte na to, jak je to strašně rychlý. U minulého mobilu to bylo daleko pomalejší. Čušte na to. A je to. Tepe šílený. V porovnání můj starý mobil to měl třeba tak, že jsem minimálně musel 5 sekund to tam držet, aby to teda se nějak jako prostě načetlo. A to nepočítám ani ty pokusy, kolikrát bych to třeba musel ještě reálně to tam jako takhle ten mobil furt neustále dávat, protože vždycky to dělalo jako, že ne, kámo, ten tvůj palec prostě na to nefunguje. Takže sorry, to je tak ultimátně rychlý, to je super. A zároveň bych mohl i zmínit, že má teda super rychlej procesor Snapdragon 778G, pokud se nemýlím. Což je procesor, který má vlastně v sobě zabudovaný i 5Gčko. Takže pokud žijete v nějaký lokaci, kde vlastně třeba je 5Gčková síť, tak úplně totálně doporučuji tenhle telefon, protože máte aspoň 5Gčkovou síť, jo. Nicméně máme ale lidi ještě poslední věc, ze který jsme byli s makinou úplně totálně unešený. A zároveň to je poslední věc, o který vlastně budu mluvit u tohohle mobilu. Tady ten mobil je dělaný na vlogování. Jednoduše výrobci se tím právě jakoby i chválejí, že vlastně tenhle mobil má speciální vlogovací režim, kterým můžete zároveň natáčet jak před sebou, tak i sami sebe. Funguje to vlastně jak takhle, vlastně vidíte, že já vlastně natáčím jak kameru, která mě vlastně tady celou dobu takhle snímá, tak zároveň i sám sebe. A to mi přijde úplně totálně luxusní, že vlastně můžete to takhle tady krásně si to rozdvojit a prostě můžete jak natáčet třeba někde nějakou přírodu, tak můžete natáčet i sami sebe. A vlastně s tímhletím duálním natáčením si můžete i tak vyhrávat, že vidíte reálně teďko, kde já mám tu kameru a já se s tím můžu takhle lidi vyhrávat, že to takhle můžu posouvat jak chci v reálném čase. Což mi přijde, že je úplně totálně luxusní, by the way i v reálném čase já můžu přepínat právě mezi těma jakoby funkcema, dokonce kámo, co to je, hej, že má ještě funkce, že se to takhle i přiblíží, anebo to rovnou takhle přepnu a mám tady zase momentálně svůj ksicht, kámo, to je úplně luxusní. Takže z této funkce jsme byli s makinou úplně totálně unešený, protože přece jenom to se krásně hodí na vlogování, někdy když pojedeme s makinou nějaký výlet, tak to můžeme krásně využít. Nebo si vemte, že kdybych chtěl udělat tady room tour, tak jednoduše hodím si tam ten záznam a můžu má prostě natáčet jak sebe, jak já vlastně na to reaguju, tak i vlastně můžu natáčet to, jak to tady vypadá. To je fakt prostě what? Já jsem si vlastně ještě jednou vzpomněl, jak jste tam vlastně viděli i nějaký ten mod, kde vlastně jednou to bylo normálně prostě přiblížený a jedno to bylo taky oddálený. Tak vlastně ten telefon to má díky tomu, že vlastně on má i 4 kamery takhle vzadu. Je teda první kamera, tak to je ta hlavní 108 megapixlová. A další 3 kamerky jsou takový ty podpůrný, které jsou většinou 2 megapixlový a jedna je 8 megapixlová. Čímže jedna je teda makro a druhá je
širokáč a třetí je nějaký senzor, ještě aby to bylo jako dobrý. Tady ty detaily jsem já stejně nikdy nějak moc extra neřešil, takže asi tak. No nic, já myslím, že tohoto videjko se krásně chýlí ke konci. Do vás vám videjko líbilo, pokud dáte like samozřejmě. Napište mi když tak váš názor na tohle ten telefon, protože my s Makinou jsme z něho fakt jako úplně totálně unešený. Pro nás je to úplně totálně jako fakt jako wow. A určitě když tak lidi můžete sledovat můj Instagram nebo Instagram Honoru a tam uvidíte když tak nějaký novinky o tomhle tom telefonu. Jezdej, já to tady ukončím. My se uvidíme když tak někdy příště u nějakého dalšího vlogu. Máme jeden s Maky krásně předtočený, že se fakt jako můžete těšit, že v blízké době zase bude nějaký vlog. Říkat, co to bude, to nebudu, ale jo, těšte se. Ale teď pro dnešní videjko se zatím mějte. Čus.